Uběhl další týden a vysledujete čerstvé zpravodajství ze Studénky. Dobrý den. Dneska se podíváme na reportáž o chřipce, zavítáme na zimní stadion a hned na úvod se podíváme s Lubomírem Šobichem na program posledního jednání Rady města. Hezký den, pane starosto. Dobrý den. Na 47. schůzi Rady města bylo celkem 33 bodů. Jedním z nich bylo taky stanovení ceny stočného pro rok 2017. Jak se změnilo nebo nezměnilo? Tak v případě klientů města se změnilo stočné a zvýšilo se o 2,53% na 26,30 bez DPH a na 30 korun 25 za kubík z DPH čištěné vody. S tím, že se nám po všech těch peripetiích a jednáních celoročních ze ZTV podařilo ve vztahu k těm našim vzájemným vztahům dosáhnout aspoň toho, že nyní bude cena stejná jak u klientů ZTV, tak u klientů města, tedy těch 30 korun 25 haléřů. U ZTV ten nárůst vyjádřený v procentech byl mírně vyšší. 26. bodem bylo zadání veřejné zakázky malého rozsahu na službu zpracování projektové dokumentace na rekonstrukci veřejného osvětlení na území města Studénky a zajištění autorského dozoru. Zkuste mi to trošku přiblížit, o co tam šlo. Tak příprava na rekonstrukci veřejného osvětlení v rámci celého území města, na ní se pracuje už v podstatě od roku 2015, od voleb. No a nyní jsme se dostali do fáze, kdy rada schválila zadání jako poptávku na projektanta, který tuto rekonstrukci projekčně kompletně připraví. Je to tuším rozděleno do nějakých 6 územních částí nebo 6 území. My předpokládáme, že dokumentace bude připravena tak, abychom mohli žádat zase o nemalé dotační prostředky. Bude to mít vazbu i na úsporu, která by měla být právě tou rekonstrukcí dosažena. Takže ten proces běží a řekněme tím dalším postupným krokem je nyní vybrání, vysoutěžení projektanta, o kterém rada tímto svým usnesením rozhodla. Myslíte, že ta rekonstrukce proběhne ještě letos? Tak letos bude určitě vybraný projektant a zpracuje se projektová dokumentace. Případně bychom podávali žádosti o dotační peníze a výběr dodavatele stavby anebo těch dílčích staveb, to ještě nevím, jak bude zorganizováno, by mohl probíhat začátkem příštího nebo v prvním čtvrtletí, pololetí příštího roku. Bude to také stavba, která tím územním rozsahem města nebude malá, že jo? Bude se posuzovat tím projektem, kde je potřeba vyměnit smloupy, kde je potřeba vyměnit vedení, které je v zemi. Bude to, si myslím, dost náročný proces. Dalším bodem bylo taky zadání veřejné zakázky na služby projektové dokumentace Přírodní biotop. O co se tam jednalo? Tak to je zase určitý postup ve věci znovu zprovoznění koupaliště. My jsme v loňském roce objeli některá zařízení po Moravě. Podívali se, jak koupaliště, která nejsou chemicky čištěná, není voda chemicky čištěná, protože je to jak provozně, tak investičně nepředstavitelně nákladné. A pokud bychom se měli rozhodovat jenom v záležitosti, že rekonstruujeme koupaliště a budeme vodu čistit chlorem, tedy chemicky, tak mám obavu, že bychom na to skoro nenašli ani finanční prostředky. Proto nyní bude rada schválila zadání, kterým bude poptán projektant nebo vybrán projektant, který zpracuje návrh projektové dokumentace na komplexní rekonstrukci koupaliště tak, aby mohlo být zprovozněno, kde bude voda využívána ke koupání čištěna přírodním způsobem, kořenovými systémy, tak jak to funguje dneska a je to v podstatě hitem v Rakousku, v jiných zemích Evropské unie, ale také už hodně v českých zemích, na Jižní Moravě, v Jižních Čechách. Takže jde v podstatě o výběr projektanta, který zpracuje během letošního roku. Moje představa je taková, že v procesu přípravy té dokumentace jednak budeme informovat průběžně radní, zastupitelé a ve finále bych rád, kdyby orgány obce schválili, že by projektant odprezentoval ten
připravený a řekněme zpracovaný návrh i veřejnosti, která by se mohla vlastně do diskuze zapojit někde tady na sále nebo kde bychom to udělali, tak ať plníme tu naši představu, že po zpracování projektové dokumentace se vybere dodavatel stavby a předpokládáme a přáli bychom si, aby v roce 2018 se zahájením letní sezóny mohlo být koupaliště otevřeno. Jestli se to podaří, vždy všechno musíme nějakým způsobem chtít naplánovat a řídit, uděláme pro to maximum, si myslím všichni tady. Bodem s číslem 28 byla územní studie Centrum 1, Centrum 2, Studénka. Zkuste mi jenom trošičku říct, co to vlastně je. Odbor stavebního řádu a rozvoje města předložil radě k vzetí na vědomí tyto dokumenty, které si město objednalo. Je to v podstatě, my jsme schválili v roce 2015 nový územní plán a tyto studie řeší už rozpracování toho území, tak jak je nazváno Centrum 1, Centrum 2. Prostě projektanti už dali tomu území ve smyslu schváleného územního plánu detailní určitý řád, který bude potom pro možnost využití toho území v souladu s územním plánem, už to bude líp determinováno, určeno, nebude se jakoby začínat to řízení úplně od začátku. Je to hlavně pro zjednodušení celého toho procesu využití území právě v těch lokalitách, jak jsou nazvány. Z mojí strany je to vše, je ale něco, co byste vy ještě rád dodal, něco, co se na radě města projednávalo? Tak bylo toho strašně hodně, řada majetkových úkonů, ale z těch zajímavějších věcí nebo těch, které se dotýkají bezprostředně lidí u nás, našich spoluobčanů, tak schválili jsme smlouvy na zajištění dopravní obslužnosti pro letošní rok tady v rámci okresu Nový Jičín, to znamená, jak nám budou jezdit autobusy. Definitivně jsme uzavřeli a doporučujeme zastupitelstvu v organizačním materiálu ukončit jednání s té MSV ohledně možného převodu majetku sportovního na město, kde my jsme vázáni jednoznačně zákonem, pravidly o hospodaření s obecním majetkem. A mezi oběma stranama nedošlo ke shodě, nebyly akceptovány naše podmínky k tomu, abychom prostě převzali, financovali, udržovali, opravovali. Je to rozhodnutí valné hromady, tělovýchovné jednoty, my ho respektujeme a jednání končíme pro tuto chvíli. Pak jsme tam měli nějaké žádosti o změny územního plánu, asi tři, které se promítnou do jednání zastupitelstva. Zabývali jsme a rada vydala pokyn k tomu, abychom obohatili vánoční výzdobu pro letošní rok už na Vánoce, aby jsme do toho zahrali nějaké jiné ulice nebo si nechali udělat určitou studii, kolik by to stálo a jak by se to zlepšilo. Budeme zpracovávat podmínky pro poskytnutí dotace při výměnách kotlu, ta známá dotace z kraje, kdy i město může přispět, když někdo vymění starý kotel na pevná paliva za plynový kotel. Takže to taky budeme připravovat a v radě v budoucnu schvalovat. A jako takovou drobnou věc řešili jsme i zlepšení provozu v sauně, kde chceme nakoupit mobilní jednotky, které budou vodu v bazénku čistit v průběhu noci, tak abychom nemuseli pořád vodu vypouštět, napouštět a snížili tím i provozní náklady. Těch záležitostí, které jsme projednali, bylo opravdu hodně, ale tak ty bych pokládal tak za, řekněme, potřebné využít této příležitosti a sdělit je. Já vám děkuji za váš čas, mějte se hezky, nashledanou. Naschle. Městská knihovna na sídlišti si pro vás na pondělí 6. února přichystala přednášku na téma historie pohlednic. Uvidíte nejstarší pohlednici světa a dozvíte se mimo jiné něco o jejich vývoji i tiskařských technikách. Začátek je v 17.30 a přednášet bude Petr Haverland. Městský úřad Studénka vyhlásil výběrové řízení na pozici referent a referentka. Celkem dva odbory hledají nové kolegy. Bližší informace a popis konkrétních pozic najdete na webu www.město-studenka.cz.
Rozdíl mezi hodným a zodpovědným rodičem. To je název semináře, který pro vás přichystalo rodinné centrum ve Studénce. Dozvíte se, jak s dětmi vycházet v pohodě, respektu a lásce. Cenné informace vám 20. února od 16 hodin předá lektorka Montessori kurzů Renáta Cholevíková. Na úterý 21. února si pro vás Městská knihovna na sídlišti připravila přednášku pojmenovanou Hledání vlastní kreativity. Že nikdy není pozdě na kreativitě pracovat, zjistíte z úst Martiny Juřenové. Zajímavé povídání začíná v 17 hodin. O den později, tedy ve středu 22. února, můžete opět zajít do sportovního centra Zimák. Tam pro vás bude o 9:30 ráno přichystána další senior kavárna. Tentokrát s podtitulem Imunita, štít proti infekci. Přednášet bude doktor Pavel Hanzelka. Minulý týden proběhla na zimním stadionu ve Studénce akce v rámci týdne hokeje s názvem Pojď hrát hokej. Tuto akci uspořádal klub HC Studénka ve spolupráci s Českým svazem ledního hokeje. Všechny děti bez rozdílu dovedností měly možnost si vyzkoušet, jaké to je být hokejistou nebo hokejistkou. Čtvrteční odpoledne patřil zimní stadion těm nejmenším. Děti zjistili v rámci akce Pojď hrát hokej, jaké to je být malým bruslařem a hokejistou. Během 2 hodin si mohli vyzkoušet nejrůznější dovednosti. Děti si mohli vyzkoušet, zaprvé jsme měli takovou přípravu na suchu, kde si mohli vystřelit na brankáře, zkusit si střelbu s pukem, s tenisákem, protože některé děti to jsou slabší, některé silnější, takže si to vyzkoušeli. Myslím, že to bylo pěkně připravené. A druhá věc, pak jsme šli na led, měli jsme připravené nějaké stanoviště, samozřejmě jsme to měli rozdělené podle věku dětí a jejich dovedností, protože tam byly děti, které byly úplně poprvé na ledě, byly tam děti, které už nějaké zkušenosti s bruslením měly a potom takové ti zdatnější, co už chodili s náma na školu bruslení nebo na přípravku. Takže s těma menšíma to jsme zkoušeli takové ty samozřejmě stavání z ledu, aby se, to je základ, aby když spadnou, aby se zvedli. Jedna z věcí s těma s lepšíma, to už se hrály jaké hry, dělají se takové ty koloběžky, citronky a tady to, aby věděli, jak se začíná bruslit. No a s těma většinou samozřejmě jsme si mohli zahrát nějakou hru. Dospělí se mohli dozvědět, co to obnáší mít doma malého hokejistu a jak funguje klub ve Studénce. Jsme velice rádi, akce se zúčastnilo 45 dětí, výborný výsledek, což jsme strašně překvapení, měli jsme z toho strach a musíme konstatovat, že jsme strašně spokojení. Do týdne hokeje se zapojilo přes 130 hokejových klubů v celé České republice a Český svaz ledního hokeje připravuje s kluby další podobnou akci. Poslední týdny trápí Evropany chřipka. Největší nárůst nemocných byl evidován na začátku ledna, kdy se chřipková epidemie plošně rozšířila na celé území České republiky a dále se prohlubovala. Ve 3. kalendářním týdnu se nemocnost zvýšila o 10%. Podle posledních údajů Státního zdravotního ústavu připadá na 100 000 obyvatel téměř 1700 nemocných. Chřipka je virové onemocnění, projevující se nejčastěji v zimním období. Vhodné podmínky pro ní jsou v suché zimě, kde je nízká vlhkost a málo slunečního svitu. V České republice je vrchol výskytu infekce většinou v období od ledna do března. Onemocnění trvá obvykle od 2 do 7 dní a jeho příznaky mohou být různě závažné. Chřipkový virus postihuje hlavně dýchací ústroj a jsou to rýma, kašel, méně často bolest v hrdle, ale velice často bývá bolest svalů, bolest hlavy. Pak samozřejmě ty těžké průběhy, ty už probíhají pod obrazem celkově špatného stavu, kdy pozorujeme zápaly plic, které vedou k selhání dýchání. Můžeme pozorovat selhání potom celých orgánových soustav, srdce, ledvin. Takové průběhy potom mohou být už smrtící. V Česku podle aktuálně dostupných dat v letošní chřipkové sezóně je 21 mrtvých a je hlášeno 72 klinicky závažných průběhů. Moravskoslezský kraj patří mezi oblasti s nejvyššími počty nemocných. Chřipka zde aktuálně trápí především děti. Osoby s oslabenou imunitou a pacienti s chronickým onemocněním by se měli snažit chřipce předcházet. Pomoci může pravidelné otužování, příjem vitamínů nebo očkování. To je pro seniory nad 65 let zdarma. Těch důvodů, proč se neočkovat, je velice málo. Je to samozřejmě alergie, která třeba je přímo na nějakou chřipkovou vakcínu, nebo mnohočetná alergie na různé alergeny. Jsou to některá závažná onemocnění, ale tam se myslí onemocnění třeba onkologická, krevní. Jinak v podstatě kontraindikace proti očkování nejsou. Časté argumenty lidí, že po
očkování proti chřipce dostali chřipku, jsou mylné, protože se neočkuje virem jako takovým, ani živým, ani oslabeným. Očkuje se virem již mrtvým, dokonce očkuje se pouze částmi, fragmenty toho viru. Očkování proti chřipce se musí každý rok opakovat a je nutné začít s ním alespoň 2 týdny před vypuknutím epidemie. Výhodou očkování je, že může eliminovat riziko přenosu nákazy. Chřipka je totiž vysoce infekční. Když už chřipková epidemie je, tak se bráníme tomu, aby vznikaly větší kolektivy lidí, aby se lidé nemocní setkávali se zdravými. Měli bychom, pokud máme chřipku nebo podezření na chřipku, bezprostředně navštívit obvodního nebo praktického lékaře. Jinak je důležitá hygiena, důležité je mytí rukou, důležité je používání kapesníku, protože při tom kýchnutí mohou ty viry se dostat do ovzduší a nakazit lidi v dosahu několika metrů. Ty viry jsou aktivní za příznivých podmínek třeba i týden v tom daném prostoru. Celosvětových pandemií chřipky Evropa v minulosti zažila už několik. Největší z nich byla španělská chřipka po první světové válce, na kterou zemřelo asi 50 milionů lidí. To je 4x více obětí, než kterých padlo na válečných frontách. Momentálně trápí Česko ptačí chřipka, riziko jeho přenosu na člověka je ale malé. Závěrem ještě přidáme několik sportovních výsledků. Hokejisté Studénky hostili tým Českého Těšína. Gólová smršť domácích se zastavila až za stavu 9-3 a Studenečtí tak zdrcujícím vítězstvím poslali soupeře domů. Nejproduktivnějším hráčem zápasu byl Martin Štěpák. Ten si během 60 minut připsal na své konto 2 góly a 3 asistence. Ve středečním utkání přijel na led do Studénky Bohumín. Napínavý souboj nakonec skončil výhrou domácích 6-5. Ze stolních tenistů bojovali o body pouze hráči Ačka. Na stolech ve Frenštátu pod Radhoštěm jasně ukázali, kdo má navrch a zvítězili vysoko 15-3. Z dnešního zpravodajství je to vše, teď je na řadě Ivana Šlachtová jako host ve studiu. Pěkný zbytek dne. Jsme Kamenstav, rodinná firma s 25letou tradicí. Nabízíme kompletní renovaci interiéru od návrhu až po realizaci. Potřebujete rekonstruovat kuchyň, koupelnu nebo celý dům či byt? Obraťte se na nás. Našimi dodavateli jsou především čeští výrobci a i díky tomu zaručujeme vysokou kvalitu materiálu a spolehlivost. Dbáme na preciznost, krásu, funkčnost. Zkrátka děláme stavby, které mají styl za přijatelné ceny. Najdete nás v novém showroomu v Brabanticích, kde nabízíme kromě stavebních prací i přímý prodej zboží. Pro více informací navštivte webové stránky www.kamenstav.cz. Dobrý den všem u televizních obrazovek, vítám vás u sledování Hosta ve studiu. Tentokrát vedle mě sedí Ivana Šlachtová, vítám vás u nás, dobrý den. Dobrý den. Vy máte zálibu především v horských maratonech. Řekněte mi, kolika už jste se vlastně zúčastnila? No, když to tak počítám, tak asi kolem 10 to bude. Mhm. Ty poslední byly jaké? Poslední závod byla 24-hodinovka na Lysé hoře. Předtím ještě nějaký závod z kategorie Czech Ultra Trail a Beskydská sedmička. Jak dlouho vlastně se věnujete tomu horskému maratonu? To budou letos v dubnu asi 4 roky. Co vás k tomu tak přimělo? Vy jste předtím třeba běhala nějak, nebo co vás vlastně k tomu tak přimělo vyzkoušet ty extrémní závody? No, já mám vystudovanou tělesnou výchovu, takže ke sportu jsem měla vždycky blízko, ale kamarád jednou šel na závod, tak jsme si řekli, jo, půjdeme to zkusit taky. Zkuste mi říct, co takovému maratonu horskému vlastně musí předcházet. Jak vypadá taková ta příprava na to? Tak asi jak kdo, ale hodně běháte, chodíte po horách, běháte, chodíte po horách, běháte, chodíte po horách. Jak často běháte a chodíte po horách, třeba konkrétně vy předtím? Tak snažím se téměř denně, ale moje pracovní vytíženost tomu nedovoluje a hory minimálně jednou o víkendu. Jak dopředu, nebo upravujete tu přípravu těsně před tím závodem nějak, jako zvyšujete své limity během toho, během té přípravy, nebo to jedete průběžně během celého roku zhruba stejně? Snažím se naběhat určité objemy,
třeba plus minus 80 km za týden. A před závodem, když vím, že nějaký velký, tak určitě pauza. Třeba ten týden, kdy fakt jako odpočívám těsně před závodem, potom nějaké lehké rozběhání, rozcvičení. Po závodu zase pauza, takže jsou tam ty pauzy větší. Hmm. Jak už jste trošičku zmínila, vy jste dokončila 24-hodinový závod na Lysé hoře, který proběhl v lednu. Tam jste skončila v celkovém pořadí na 39. místě. Zkuste mi říct, jak moc náročné to pro vás bylo? Strašně. Bylo to hrozné. Ale asi s odstupem času jsem ráda, že jsem šla do toho 9. kola, čili celkem jsem dala 9 kol. A no, bylo to hrozné. Strašně to bolelo. Bolelo to asi 5 dnů. Takže. Jak dlouhá byla ta trasa? Jeden okruh měl 11,2 km asi a převýšení necelých 800 metrů na jedno kolo. Takže já jsem uběhla, ušla asi 102 km s převýšením přes 7000 metrů. To bylo rozdělené do více kategorií, nebo jak to vlastně vypadalo? Kolik tam třeba bylo účastníků? Víte to? Tak oni hlásají, že tam bylo celkem 607 jednotlivců. Jsou teda jednotlivci, dvojice, nejsem si jistá, jestli i trojice, muži, ženy a věkové kategorie. V té vaší kategorii jste skončila na kterém místě? V kategorii ženy nad 31 let, 5. místo. Byl během toho závodu nějaký moment, kdy už jste si říkala, teď už to nezvládnu, už to vzdám? Byla taková nějaká krizová situace? No, tak já jsem krizovou situaci měla hned ráno, to jsem myslela, že do závodu vůbec nenastoupím. Všechno mě bolelo, bylo mi špatně od žaludku, nebylo to opravdu jako nic moc dobrého. Ale řekla jsem si tak aspoň 2 kola, no po druhém kole jsem si řekla, tak zkusíme ještě jedno, tak zkusíme ještě jedno, tak zkusíme ještě jedno a bylo jich 9. Mm-hmm. Co letos plánujete? Máte v plánu se zúčastnit ještě dalších maratonů horských nebo i normálních? Mm-hmm. Tak letos určitě, nebo chtěla bych Beskydskou sedmičku, chtěla bych některý závod ze série Horská výzva a z některý ze závodů ze série Czech Ultra Trail. Vy jste říkala, že už vlastně 4 roky se věnujete tomu horskému maratonu. Můžete říct, který z těch závodů byl pro vás takový nejobtížnější? No, každý závod je jiný, ale asi právě ta letošní 24-hodinovka. A tu jste se letos zúčastnila poprvé? Ne, už to byl můj třetí ročník. A tam jste skončila jak v těch předešlých letech? Zlepšujete se v tom? Máte lepší výkony každoročně? Ano, ano. První ročník, to jsem šla opravdu jenom zkusit, co zvládnu. To jsem dala 6 kol, myslím, že v kategorii svoji jsem skončila asi 7. nebo 6. Loni v kategorii jsem byla 3. s 8 koly a letos s 9 koly 5. A zkuste mi říct, ještě asi poslední otázka, je něco, co byste ráda dokázala, máte nějaký takový sen, co byste ráda pokořila? No, chtěla bych zkusit zaběhnout nějaký závod v zahraničí, ať už v Rakousku, ve Švýcarsku, ve Francii. Proč zrovna v zahraničí? Vyzkoušet, jaká je tam organizace, tam jsou jiné hory, jiné podmínky, všechno jiné. A máte to v plánu třeba, respektive už máte vyhlídnutý nějaký konkrétní závod, který byste ráda uběhla? Ne, nevíte vůbec. Já se ještě tam, jak obtížné je vlastně v tady tomhle sehnat ty sponzory, v tady tom horském maratonu? Máte s tím nějaké zkušenosti? Nějaké malinké, nějaká firma mě oslovila v rámci kompresních ponožek. Všeobecně je to asi složitější ty sponzory Záleží získat. Asi jak do, možná i po známosti. Třeba si myslím, někdo samozřejmě výkonnostně, kdo je výkonnostně hodně dobrý, tak má nějakého sponzora. Lákají vás třeba i normální klasické maratony, ne ty horské, nebo jste spíš zaměřená opravdu na ty hory? No, jednou jsem si zaběhla půlmaraton v Ostravě. Možná někdy v budoucnu bych chtěla maraton, ale jenom z toho důvodu, ať se ho můžu odškrtnout, že jsem ho teda zaběhla, ale spíše bych se věnovala těm horským maratonům. Já vám děkuji. Mějte se hezky, ode mě je to vše, ať se vám daří. Děkuji, nashledanou. No a s vámi diváci se tímto loučím. Na viděnou.